Takže, kalhotky a limovnice. Zastrčí 100 korun. Přátelé, tohle pro mě zatím je atraktivnější cena tady na tomhle stole. Ale můžeš taky přihazovat. Firma Batman. Už se někdo přihlásil? Firma Batman. 200! 200 korun, ano. Míříme na limovnici. 300! 300 korun. Skvěle. Přihazujeme po 100 korun, ano, tady začíná být 300. Kalhotky a limovnice, přátelé, oboje funkčí. 300 korun. 300 korun. Krásně se to leskne. Uvědomil si, že to není... 320, skvěle. 320 korun. Ti, kdo přihazují, si uvědomují, že to není jako kniha a kniha. Je to prostě kniha, je to prostě dýmovnice, je to dýmovnice. No, dýmovnice. Dýmovnice a kalhotky. Dýmovnice tady můžeme odpálit, ty vole. 400! 400 korun? Výborně, mě by zajímalo, na co přihazuješ, hlavně teda teďko s dýmovnicí, ale to je jedno. 400 korun poprvé. 400 korun poprvé. Přesně tak, ano, 400 výborně. Děkuji. 400 poprvé. Po druhé. 500. 500 korun. Ano. Ano. 500 korun poprvé. 600. Výborně. Doufala jsem, že jste. Jo, 600 korun poprvé. 600 korun po druhé. 700 korun. Výborně, podlesk. 700 korun. Dostáváme se na koule posledního dražení, co tady probíhalo minulý rok. 700 poprvé. 1200 korun. 700 podruhé. 800 korun za dýmovnici a za kalhotky s Batmanem. No to je jedno. 800 korun poprvé, 800 korun podruhé. Pojď na světlo, ať dokážu ocenit, jak to vypadá. No. Počkej, takhle. 800 korun podruhé. Tak 900. 900, já to věděl! 900 korun! Pokud se nepřehoupneme přes 900 korun, tak se banán svíkne do nahata. No, by jo, to už jsem všichni viděli předtím. Jsem počul kvůli tomu ty monterky, vole. 950! Otázka, několika vteřin, když se přehoupneme přes 1000 korun. Teď už těch 1000 dáme, ale. 1000 máme tady 1000, potlesk! Poprvé za celý večer 1000 korun. Za dýmovnice a kalhotky v ložnici. Za dýmovnice a kalhotky. A dýmovnici. A dýmovnici. 1000 korun poprvé, po druhé. Počkej. 1000! 1100! 1100 korun. Já to věděl. 1100 poprvé. 1200. 1200! Yeah! 1200 poprvé. Ten, kdo přihodí, by se neměl šáhnout. Po druhé. 1200 po třetí. Yeah! Myslím, že to nejmovnici běžně někomu dá.